Ale čísla, rozpůl čísla mi dále. Jo. Jo, to poběhnou. Půjdu, no. Jo, ten taky vyhrá. Thank you.
Číslo? Čau. Tady Peťo. Budeme rád. No, máme.
ten kopec, který jsme to už včera bylo dobrý, jo. Čau. Pojď, pojď. A sem, sem. Čau. Že byl půlmaraton lepší. Máš motivaci, jo? Jo, je to píšat. Pěkně nefes, krátka, ať ti nezapomenu. Kde ti to ztrátil? Kosa je tam ani. To vidělo krásně, co bylo. Byli minulej týden nějaký velký souboje. Občas nějaký byl, samozřejmě stovka. 40. No, protože já jsem nebyl, tak. No, to nevadí. Ale šlo to. To bylo dlouhý, takže tam to bylo moc problém. Tam byly velký rozdíl. Tam pak už chodili po čtyři. Já viděl tlamu dneska třikrát, to si ne. To si nic nedělej. Dobře. Na sněhu, já jsem běžel sluníčka, takže trošku. No, ono je tam totiž, ten břeh je nakloněný. Jak to v řece a ono tam klouže, no. To musí dělat bafet, jo. Se Máno sklouznul do řeky. To si připlouvám. To ani nepřiplaval, to bys... Máno, kde to připlouvám? Když to dám na auto, ten do... Tam hůj na ten kol. Jo. Jo, tam. To 12. 20. Díky moc, ahoj. Krásný, hlavně. Tady pětí krásný. 130. 120. 49. 30. Já jen nevím, jak kdyby bylo jít. Víď, počasíčko. To ano, všechno to roztaje. Pustíte, že to bude taky paráda. Ale ve středu už máme zase minus 11 noci. To právě, že to zamrzne, to bude problém. Paráda, Honza. Prostě článku nevím, jestli někoho není, ale tady jsem dám, jo. Dobře. Ale
Ne, že stačí, nemusí tady schovat. Je to pod pade. No, to točím. Tady se nějaká čelenka. Tady, tady. Tady. Tady na ten koš. Tak pojď, pojď, pojď. Ještě kousek. Čekaj hnedka za mnou. Ne, tak to není sérvě. Dobrý. To bylo. Auto nešlo vylézt. Číslo. Číslo. 36. Tak poběž, Míšo! Ještě kousek. Ještě? Jo, na začáru. Tak. Ura! Máš to. Prosím vás, to jsme se trýli. Krása! Taková skáneňa. To mohlo být. Hola, hola. Žijte středně doma. Jste to přežili, tak je to dobrý. Pojď, Leni, pojď, pojď. Jo, dobře. 35, ještě kousíček. 54. Ahoj. Ještě kousek.